V Otrokovicích se konala májová pouť. Základní školy uspořádali vědecký kongres. A vyprodaný sál besedy ovládl legendární olympik. Dobrý den, sledujete první májové zpravodajství. Vítejte. Na 1. máje se v Otrokovicích stalo tradicí, že se lidé sejdou před společenským domem, kde pro ně město připravilo pestrý pouťový program. A také letos, i díky téměř letním slunečním paprskům, přišly do parku tisíce lidí. Ještě předtím se v přístavišti uskutečnilo slavnostní odemčení řeky Moravy. Abych mohl se svou družinou vystoupit na břeh řeky Moravy a dal vám svolení, abyste si vy, smrtelníci, mohli tuto řeku odemknout. Po radě se všemi vodními obyvateli jsme se usnesli, že vám zapůjčím tento zázračný klíč, kterým si řeku můžete odemknout. Musíte nám ale slíbit, že se k řece a jejímu okolí budete vždy chovat tak, aby se z její krásy mohli těšit i další generace. Pokud je tomu tak a všichni souhlasíte, předávám klíč paní starostce, aby jim za mé a vaší přítomnosti řeku Moravu odemkla. Odemíkám tě do podruhé, abys neškodil. Dobrý den, vážení spoluobčané, dámy a pánové, milé děti. Jsem ráda, že vás mohu pozdravit v dnešní slavnostní den. 1. květen je mezinárodním svátkem pracujících a také svátkem všech zamilovaných. Ať už tento den slavíme z jakéhokoliv důvodu, doufám, že si všichni užijeme společně bohatý program, který pro nás připravila Otrokovická beseda ve spolupráci s městem. Děkuji vám. Dobré odpoledne i za mě. Děkuji paní starostce za slovo. Já jenom krátce navážu, já bych chtěl říct, že si myslím, že tento měsíc, který dnešním dnem začíná, je ten nejkrásnější měsíc v roce. Je potřeba si ho pořádně užít, nejenom ten dnešní 1. máj, ale také jsou další dny v tomto měsíci, jako je 8. květen, kdy oslavíme den osvobození a také jistě 2. květnovou neděli se svými maminkami oslavíme den matek. Já bych vám chtěl za sebe i za své kolegy popřát, abyste tyto dny prožili v pohodě a v klidu. Hezký den. Taky dobrý den, vážení a milí spoluobčané. Jsem rád, že vás mohu já pozdravit u příležitosti prvomájových oslav zde u nás v Otrokovicích a popřát vám krásný, ničím narušený kulturní zážitek. Děkuji vám. Třetí květen si Otrokovice připomínají jako den osvobození a konec druhé světové války. Tuto historickou událost si u pomníku padlých připomnělo i vedení města Otrokovice. Obětem nejhrůznějšího válečného konfliktu se poklonila starostka města. Myslím si, že tady tyto historické mezníky v dějinách lidstva si musíme připomínat a hlavně je předávat dalším generacím, aby si všichni uvědomili, co vlastně ten mír, to slovo mír pro nás, pro všechny znamená. Takže jsme uctili památku všem obětem druhé světové války u pomníku tady v Otrokovicích. Základní škola Mánesova hostila vědecký kongres.
Není bez zajímavosti, že jeho samotný obsah tvořili žáci všech otrokovických základních škol, kteří si připravili poutavé prezentace na nejrůznější témata. Dětský vědecký kongres je jedinečná akce všech tří otrokovických základních škol a je to takový protipol společnému vzdělávání. My se bavíme o tom, že bychom měli podporovat žáky ohrožené školním neúspěchem, žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, ale velmi důležité, žádoucí a nutné je podporovat žáky zvídavé, kreativní, talentované a nadané. A o tom je dnešní dětský vědecký kongres. Žáci všech tří základních otrokovických škol během 3 až 4 měsíců si připravovali své prezentace na různá témata, ať už přírodovědná, technická, anebo také na téma kynologie. A dnes mají možnost je odprezentovat. Já si toho velmi vážím. Já bych chtěla poděkovat jednak jim, protože tomu věnovali spoustu času nad rámec svých školních povinností, ale také všem pedagogickým pracovníkům, kteří se během 4 měsíců stali jejich průvodci, pomáhali jim, směřovali je a je to velmi důležité, tato podpora. Samozřejmě dovednosti, které získali díky tady této přípravě, si ponesou do dalšího, jak studentského, tak i profesního života. Otrokovická beseda hostila zajímavé setkání. Díky městu Otrokovice se podařilo pozvat představitele krajského úřadu Zlínského kraje, aby prezentovali výsledky nedávno měřené kvality ovzduší ve městě. Zároveň se debaty účastnila i provádějící firma. My jsme svolali schůzku s občany, aby krajský úřad a zhotovitel pachové studie odprezentovali výsledky měření, které prováděli v loňském roce. Takže studie hotová, studie odprezentovaná, co se bude dít dál? Takže my jsme vstoupili v jednání s největšími znečišťovateli ovzduší, snažíme se najít nějakou společnou cestu k tomu, aby tady tyto společnosti udělali všechno pro to, aby se zápach v Otrokovicích zmírnil. Bude to běh na dlouhou trať, já doufám, že se nám to prostě nějak podaří. Krajský úřad zadal zpracování projektu identifikace zdrojů, který říkal jsem odborně fingerprint, jako otisk prstu, který podle výběru tzv. Markantů, což jsou látky charakteristické pro výrobu toho kterého podniku, dokáže stanovit procento ovlivnění nebo řekněme význam ovlivnění toho konkrétního zdroje znečištění ovzduší ve městě. U některých podniků, protože to jsou dneska gumárensko-plastikářské na jedné straně a na druhé straně řekněme podniky s biologickým zpracováním jako je Čovka, tady ten mat od Otrokovice nebo kompostárna,
se dali ty markanty stanovit tak, že byly identifikovatelné. U některých to bylo samozřejmě složitější. Ty výsledky a množství tady těch různých markantů, které bylo tuším 260, to uslyšíte až při tom představení toho vlastního projektu. Svědčí výsledkem byly ty podniky, které z hlediska zápachu, které se ukázalo jako pro Trokovice problém číslo 1, tak potvrdili, řekněme, pořadí největších znečišťovatelů. Měření probíhalo na 14 lokalitách v netopné sezóně, to znamená během od konce srpna do druhé poloviny září. Bylo odebráno na každé lokalitě, byly odebrány 4 sumační vzorky prachových částic frakce PM10, které byly následně analyzovány v laboratoři Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava. Byly analyzovány různé specifické látky, které se ve frakci PM10 našly, a na základě analýzy byly přiřazeny potenciálně zdroje znečištění především pachovými látkami. Odznak všestrannosti olympijských vítězů. To je atletická soutěž žáků základních škol pod záštitou světové trojskokanky Šárky Kašpárkové. Oblastní kolo tohoto přeboru se konalo v Otrokovicích na hřišti Mánesovy školy. Tak dneska tady probíhá vlastně 10. ročník okresního kola odznaku všestrannosti. Vlastně to na základní škole Mánesova. Já jsem hrozně ráda, že vlastně pořadatelé už opakovaně se ujmuli té organizace a musím říct, že už to dotáhli téměř dokonalosti, takže jsem hrozně ráda. A vlastně odznak všestrannosti se zavedl z toho důvodu, že vlastně klesá sportovní zdatnost dětí, takže je to jeden z projektů, který by děti měl nakopnout k tomu, aby právě začaly více sportovat, a musím říct, že ročník od ročníku ty výkony dětí se zlepšují. Snad ještě nikdy nebyl kongresový sál Otrokovické besedy naplněn až doslova k prasknutí. Stalo se tak díky koncertu legendárního olympiku, který dokázal, že i po 57 letech existence má pořád co nabídnout a umí fanoušky pořádně rozparádit. Hrajeme převážně program takový, aby přeci jenom divák je to, tam je třeba se sklonit, prostě přišli, koupili si lístky, taky my budeme hrát nějaký
neznámý písničky jenom proto, že nám se líbí, že jo, to je, nedělá to žádná kapela na světě a jinak to nevydrží dlouho. To znamená, že hrajeme vlastně do určitý míry velmi podobný repertoár, nebo ten základ, to jádro je stejný, akorát to měníme podle toho, jakou novou desku jsme třeba vydali. Teď jsme vydali toho Trilobita, tak hrajeme asi 4 písničky z Trilobita, samozřejmě z těch souvězí, z těch předších desek, taky hrajeme nějaké novinky, jakoby novinky, no. Manekiny, když si vyjdou, jaro je blízko. Manekiny dneska patu jdou. Já to mám rád, to hraní, mě to pořád baví. A asi bych, kdyby mě to nebavilo, bych se do toho asi nenutil. Mě muzika pořád strašně baví, je to taková zvláštní profese. Třeba denně cvičím na kytaru, nechci být špatně, pořád si ukázat, že umím hrát na kytaru, celý život na ní hraju vlastně, ale bez toho tréninku to prostě nejde a tak si říkám, že zaplať pámu, že jsem nehrál fotbal, to už bych dávno byl nějakým možná trenérem, kdyby to dobře dopadlo, ale bych pracoval někde Bůh ví kde. Ahoj, zdravím od Trokovice. Olympikem se s vámi loučím a přeji krásné jaro.